Clean girl aesthetic who? Já si přijdu jak z Velmi clean girl? Alenky říši divu, jak tam jsou taky ty dva proužkovaný, tyhle dam a tyhle dům, nebo jak se jmenujou, víš? Vůbec nevím. Tweedledum, nevím, prostě ty dva, co jsou stejný jako dvojčata. Takže taková freak show tady. Jakoby moc kvalitní, no. Máme doslova i ty stejný spodečky. Jo. Mně přijde, že mě to čelo svítí jak semafor, když nemám tu ofinu. Já si ani ne, ale mám tady ještě skřipeček, protože si nemůžu dát čelenku, protože mám pichlíko. Co? Já jsem si to rozhrnula takzvaně na prdel do strany. Já strávám nahoru. Já nemám prostřední skřipeček, ale mohla bych, mám ho sebou taky. Teď je vidět moje neexistující obočí. Já mám prostě takhle obočí, že tady není jako... A teď myslím, že A mě pokaždé, já co přijdu do hra, tak mě babička osačí, že jsem to vytrhala, jak jsem to blbě vytrhala. A já byla, že do piče, proč bych to dělala? I just don't have it. Jako by mě to prostě nenarostlo. Jakože what do you mean, že jsem to vytrhala, tak nejsem dement. Já to mám zase jezvu. Protože jsem se snažila spravit stůl a místo toho stůl spravil mě a dostala se do držky. Teď bych to ráda oddálila, ale on to nefunguje, Pačku! Tak jo, jsme hier na plážičce. Jako by doslova nám trvalo asi hodinu se sem dostat. Ještě díl A jo, od toho místa, tady máme jakoby šutýrky, na kterých jsme a tady je mořičko. A tam jsou pak taky schůdečky. A hier je Lucie. ale je to tu actually docela klidný. Jo. A jsme ve stínu, so we like that. A to no. A pak máme obídek Spotík, který ale jakoby je hodinu daleko, přesně. A that's okay. Hodinu pro americký důchodce, pro nás třeba 45. Ne, asi... Už půjdeme svížným krokem. Takže vybe? A nás to tak potom jen taky zbýlek hodinu bavit nebude. True. My jsme holky neposlušné. Ne, si známe své lidi. Holky neposlušné. To prdele, špičanová. No, je to punk, je to sexy. Přesně tak, classification. Lucie je trying to jít do vody. Ah oui, mais là, tu passes presque par Paris. Là, tu passes par c'est cher, mais... Non, mais c'était alors... Enfin, là, j'étais demain. Parce que non, les jours au lendemain, ça fait cher. Le jour au lendemain, avec 5 correspondances, ouais, c'est dedans. Et par exemple, si t'as un dimanche, ça fait que 100 balles, tu vois. Gratuit, gratuit. Frajerka!